Užil jsem si Honzovu přednášku na začátku a tak na něj rovnou navážu a budu mluvit o emocích. A tak jak Honza vykreslil ty dva nějaké takové jako stavy, ty dvě polarity toho, nebo pohledu na člověka, které nejsou funkční, tak otázka našich emocí, já chvilku počkám, na otázku lidských emocí se můžeme dívat velmi podobně, respektive tady tyhle pohledy na člověka, jestli je člověk v podstatě dobrý, anebo v podstatě zlý, se projeví i v tom, jak přemýšlíme o tom lidském, co je v nás, tedy o našich emocích. A když si představíme ten jeden pohled na to, že naše emoce jsou to hlavní, co máme poznat a podle čeho se máme rozhodovat a hlavně máme dělat, co chceme a co je nám příjemný a vyhýbat se tomu, co je nám odporný a hlavně teda to dělat tak jako přirozeně lidsky, protože jsme vlastně přirozeně dobře a tedy to jediné vodítko, které pro život máme, jsou právě naše emoce, tak to je jedna strana, která v kontextu života není příliš užitečná, jako vidíme, ale ta druhá strana, která mi zase říká, tvoje emoce jsou špatně, tvůj hněv je vždycky blbě, tvůj odpor je taky vždycky blbě, musíš jako hlavně jít proti tomu, proti svým emocím, tak to zase ukazuje spíš na pohled, že my lidi jsme bytostně špatní a že taky to není k životu. A nějakým způsobem i v tom, jak tady budu dneska povídat, tak chci hledat nějakou zase tu střední cestu v tom smyslu, o čem nás emoce informují, k čemu nám dávají sílu, ale to neznamená, že k nim nepřidáváme naše hodnoty a nějakou naši vůli, že je nebrzdíme, když je potřeba. Takže chci s váma přemýšlet nad tím, co děláme, jak to děláme se svýma emocema. Protože nechci, aby to bylo jenom teoretické, tak si občas budeme dělat takový check toho, co se teďka zrovna odehrává ve vás a v nás. Jo? Protože vy můžete věnovat pozornost mně, tomu, co tady já se snažím nějak vykládat, předat, můžete taky věnovat pozornost nějaké svojí budoucnosti, minulosti a tak dále, ale můžete taky se zeptat sami sebe, jak mi teďka je. Na té rovině fyzické, emoční, tak to zkuste. Vezměte si, jestli máte tužku papír nebo nějaké místo, kam si můžete něco zapsat, nebo si to jenom zachytíte v hlavě, pokud chcete. A zkuste si teďka udělat takový check. Tak jak mi teďka je? Jsem ještě nervózní z přestávky, dobře najezený, cítím se tak jako dobře utlumeně. Zkuste, každý něco mě trápí, někde mě něco bolí. Zeptejte se sami sebe, udělejte si takový check, takový sken svého těla, co se teď děje fyzicky, emočně ve vás. Máte to? Našli jste si nějakou odpověď? Tak. Tohle je místo, nějaký pohyb, do kterého se můžeme vracet. Je to pohyb takového sebeuvědomění. A já, když to tak občas si udělám, tak mi dojde, že mám zatnutou čelist třeba. Si uvědomím, že mám zatnutou čelist, taky uvolním. Řeknu si, co to drtím mezi zubama. A občas se přistihnu, že mám nějaký takový vnitřní tlak, stojím u počítače, píšu, mám nějaký vnitřní tlak. Když si to uvědomím, tak co jdu dělat? Udělám si pár kliků, udělám si kafe, napiju se vody, protáhnu se. Prostě udělám něco nějak jinak, protože je ve mně někde nějaký tlak. Jo?
A kdybych to neudělal, tak brzo budu na počítači prokrastinovat, protože ten tlak se někde tak jako vyleze. To sebeuvědomění, to, že se teďka ve mně něco děje, že mám nějaký tlak a že mi něco říká, je naprosto zásadní pro naši práci s našima emocema a potažmo teda s emocema dětí nebo žáků. To, o čem budu mluvit dneska, většinu bude zaměřeno na nás, jak my pracujeme s našima emocema. Až teprve v závěru, vlastně poslední slide, bude takový přesun, jak to teda potom využíváme ve vztahu k dětskám. Ale ten naprostý základ je, že to nějak umíme sami dělat, sami ze sebou. A o to se chci s váma nějak opírat. Takže emoce za katedrou. Těším se na vás a nebojte, nebudete jenom celou dobu tady mě poslouchat nebo si čekovat sebe, budete mít i občas nějaké úkoly, protože je naprosto hrozné, že po obědě máte poslouchat někoho. Tak a teď doufám, že to už jsme tady jednou měli. Tak, dobře, tak. Začnu u Ježíše. Pojďme se podívat na Ježíše jako na učitele, jako na pedagoga, který neučí jenom teorii, jenom ty poznatky obsahově o Božím království nebo o nějaké morálce, ale učí svým vlastním příkladem, učí mimoděk, když se tak různě potkává s lidma. Učí prostě celou svoji bytostí. A před pár lety se mi dostala do ruky knížka o Ježíšových emocích. A je to knížka, která popisuje slova, která jsou v evangelích použita a která vlastně nějakým způsobem popisují Ježíšovy emoce. Takže to není žádné jako včítání do textu, že kdybych byl na tomhle místě, tak by mě ty lidi pěkně štvali na místě Ježíše. Jo? To je takové hodně subjektivní, naše můžeme to dělat, ale musíme vědět, že to děláme. Ale jsou to vyloženě pasáže v Bibli, kde máme přímo fyzicky napsáno v tom evangeliu, že tady Ježíš měl nějakou emoci. Ježíš tady neučí jenom teorii, ale Ježíš svýma emocema předává nějaké poselství. A tím, že je dává najevo, tím, že si je někdo zapsal, že si toho někdo všiml, že tady byl naštvaný a tady cítil nějakou lítost. A každý evangelista to dělá jinak. Kdybych to tady tak jako proklikal, tak to jsou různé způsoby, jak evangelisté vykreslují Ježíšův portrét, co se týče těch emočních slov. Takže nejvíc jich má Marek, vidíte, je to jako kdyby kreslil portrét a tak to tak různě vyšrafoval. Tak řekne, a Ježíš se nadechl, a Ježíš si povzdychl, a jinde zase, a Ježíš zhluboka povzdychl. Jo, jako by vlastně říká to stejný, ale používá různá slova, jako by to tak trošku šrafoval. Potom Lukáš je takovej nejskromnější, Lukáš použije jenom 5, respektive 6 slov, ale zase jsou každé jiné a vlastně vytváří nějakou takovou jakoby prostě 6 Ježíšových základních emočních stavů a všechny nám tam tak jako hezky vedle sebe postaví. Matouš ten toho má taky trošku méně jak Marek, ale je to takové jako střední. A Jan, ten jich má vlastně nejmíň a vlastně nejvíc. Protože Jan nejvíckrát něco zopakuje, ale je to pořád to stejné. Jo? Hlavně Ježíš něco miloval. Ježíšova láska, Ježíš něco s láskou pohleděl a tak dále, to je hlavní. Něco jako kdyby velmi to někdo maloval a dělal takovou tlustou čáru, protože mnohokrát namaluje, že tvar Ježíšovy tváře, že někoho miluje. Takže Jan je v tom takový specifický, tady to máte ještě v tabulce, ale asi na to nevidíte, protože se myslím, že bude větší plátno. Každopádně máte jednotlivá evangelia a ty počty Ježíšových emočních výrazů. My se teď podíváme do Markova evangelia. Marek jich tam má nejvíc, co se týče druhů a poměrně i dost, co se týče tedy počtu. Říká se, že to je proto, že vlastně Markovo evangelium je sepsané Petrovo vypravování o Ježíši a Petr byl přímý účastník těch událostí, byl Ježíši většinou velmi blízko a mohl si to pamatovat. Tohle Ježíše naštvalo, tady si povzdechl, tady byl takový jako lítostivý a tak dále. Tak pojďme s tím chvilku být. Jde.
nějak rozhodili barvy, ale to nevadí. Tak, poprosím, abyste si do dvojic až trojic rozdali tyhle papíry. Dvojice, trojice, dívejte, prosím. Dvojice, trojice a do dvojic, trojici vezměte papír. Máte tam z Markova evangelia vypsané pasáže, ve kterých máte zvýrazněné nějaké emoční slovo, nějakou Ježíšovu emoci. A tak chci, abyste si to přečetli a abyste to zkusili tak jako vnímat, jaké ty emoce tam jsou, co v Ježíši vyvolá danou emoci, co s tím Ježíš dělá. Můžete si představit Ježíše jako učitele, pedagoga, který stojí před lidmi, něco dělá a občas v té tváři jako vyjádří nějakou emoci nebo si povzdechne. A není to jen tak, je to v evangelích napsáno, je to Ježíš, je to Boží syn, dělá to s nějakým záměrem. Tak zkuste chvilku si ty texty přečíst. Tak, nevím, co se teďka děje v prezentaci. No, ono totiž, to je tím, že jsem ti to přehodil do toho druhého počítače. Ale to nevadí. Tak to tam nech červeně, to je jedno. To se nedá nic dělat. Tam byla nějaká průhlednost, která se asi ztratila tím přenesením do jiné. Tak, zkuste Ježíšovi. Podívejte se. Tak, co Ježíš prožívá, co jeho emoci vyvolá, co tím komunikuje svému okolí. Tak, poprosím vás, abyste postupně se stišovali. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Konec práce. Tak, čeho jste si všimli? Zkuste tak kdokoliv nějaké pozorování Ježíšových emocí, co v něm vyvolalo, jakou emoci, jaký prožil a co vlastně tím chtěl dát najevo, když teda dal najevo tu emoci, co tím komunikoval lidem. Tak zkuste nějaká vaše pozorování, co vás tam zaujalo. Je jasné, že on reaguje třeba na slova těch, kteří stojí proti němu, nebo reaguje na určitou situaci, která je dělová, reaguje na úděl situaci člověka v nouzi, empatie, soucit, snaha potom i pomoci a potom je takový až afektivní jednání na výtky jeho ze stran třeba farizeů, takovéto rozhorlnění. Super, tak díky. Hezky si všímáte toho, že ty emoce jsou opravdu jako způsob, jakým reaguje Ježíš na to, co je okolo něho, na svoje prostředí, soucitem, hněvem. Tak, co dál, co ostatní, čeho jste si všimli, konkrétních nějakých střípků, emocí, Ježíšových zážitků? Jak jsi to poznala, že to je do hloubky? Jo. Takže to bylo opravdový, že to šlo z něho, že to nebylo divadlo. Aha. Hezký, díky, zajímavé pozorování. My jsme si všimli, že tam je hodně, on byl Bůh, ale že vlastně prožíval ty emoce plus i mínus, že to vlastně prožíval tak jako, že v podstatě... Jako lidsky, že jo? Naprosto, jak si všimli. Jako Bůh si to mohl eliminovat jenom na ty dobré emoce, ale schválně to prožívá i ty negativní emoce. Schválně, to je součást jeho lidství, že jo? To je součást jeho lidství. Takže dovolí si prožívat i ty v úvozovkách negativní emoce. Aha, Jirenko? Je to čitelné pro člověka.
Aha. Který člověk? Jak, Ale, farizeům nerozumí třeba. aha. Ale co jsi chtěla tím říct, Irenko? Že tomu rozumíme, že se tohle je, můžu s ním nesouhlasit, ale rozumím tomu, že teď je naštvaný, nebo že teď mu to je líto. Je čitelný pro mě. Jo? To, že s ním nemusím souhlasit, to říkáte správně. Jo? Můžu samozřejmě se vůči tomu vymezit, říct, jsi blbej. Ale je čitelný. A ty emoce jsou součást Ježíšovy čitelnosti pro nás lidi. Jo? No. Z toho vyplývá, že byl velmi dobrý pozorovatel. Že si všímá... Hezky. Jo. A Jo. ještě mě napadla jedna věc. Ale to je krásné pozorování. Musel pozorovat ten svět. Vnímat ho. Takový psychologický náboj. Vidění toho člověka v nouzi Aha. a tak dále. Nebo i to, že našel odvahu prostě proti špičkám tehdejší společnosti třeba zvýšit hlas a vyšknout jakési takové naštění, co mohlo je opravdu ještě více popudit. Co ještě? Čeho jste si... No? Jenomže emoce vede buď to k tomu, že něco udělal, nebo naopak k tomu, že něco neudělal. No, zkuste konkrétní příklad, co tam máte? Čeho jste si tam... Že něco udělal, že někoho třeba uzdravil, že něco neudělal, když se divili v nevěře, že teda odešel pryč. Aha, tak. Nevěřej. Vlastně mě to překvapuje. Chtěl bych to nějak jinak, čekal bych to nějak jinak. Dobře, nechtěj, jdu pryč. Jo? To je jeho emoční reakce. Tam chybí jedna situace, kdy se Ježíš rozčílil v chrámu s těmi obchodníky. Myslím, že to je v jiném evangeliu, anebo tam není přímo to nějaké jako emoční slovo. Že vlastně jakoby, já jsem tady vybral fakt jakoby slova, které jsou spojené s emocema. To, že vezme bič a mlácha, je jasný, že zatím nějaká emoce je, ale pokud to tam přímo není napsaný, tak jsem v tom byl opatrný, ale je možný, že to je ještě nějaké jiném evangeliu. To mají všichni evangelisté. Jo, aha. Akorát se liší tím, že nemají... To nemají, to není ve všech evangelích. Ale liší se to časově, protože Jo. Jan plánuje jako prožití trojích velikonoc. Tak. Co dál emočně? Ježíš emočně. Co Ježíš emočně? Čeho si všímáte ještě? No? Hodně střídají, jako kdyby z negativní, jakože z obou dvou pólů docela rychle za sebou. Takže tady má jakože hluboce pohnut a pak má zase jakože byl přísný. Aha. Jo. Co tou přísností chtěl docílit? Proč byl přísný? Tvrdý, přísný? Tak. Důraz, váha. Jo? Když to řeknu přísně, tohle se mi fakt nelíbí. To nechci. Jo? Tak je to součást mý srozumitelný komunikace. To, že ten člověk ho neposlechl, je druhá věc. Jo? Ale Ježíš to ze své strany zodpovědně komunikoval přísně. Je tam vyloženě slovo jako pro hněv nebo hněvivou komunikaci, aby to bylo jasný, že tam je ta přísnost. Co dál? Co ty jeho povzdechy třeba? Jak jim rozumíte? No? Ještě přijde, že jako hodně má ty emoce vyrovnané, že vlastně tam je opravdu celá ta plejáda těch jeho emocí, ale žádnou z nich se nenechal natolik jako pohltit, že vlastně by ho ona začala kontrolovat, že on ty emoce kontroloval, ale dokázal vyjádřit úplně jakýkoliv. Jak by to vypadalo, kdyby ta emoce ho kontrolovala? Co ten výkřik na kříži? Bože můj, proč jsi mě opustil? Nebyl by Bohem. Ale jako teďka s těma kontrolou, jako co myslíš tím, že se tím nenechá pohltit a že to má pod kontrolou? Pořád tam, jo, jasně, ale nevíme, jako, třeba, že tam pořád jako byl ochotný jako jít, jo, přestože tu emoci prožíval, tak ho to, v tom jednání ho to jako nezastavilo. Že ho nezastavilo ve správném chování. Že tam nebylo něco, že by jako měl něco udělat a ten strach by ho tak pohltil, že by ucouvl. Že on ten strach má, ale udělá s ním něco jiného, ale jakoby nehřeší kvůli emocím svým. Jo? No. Ale emoce prožíval. Velmi lidské emoce prožíval. Tam chybí, že tam není jako, že jsi někde zaradil.
Ano, správně, protože to má v Lukášově evangeliu. V Lukášově evangeliu se Ježíš zaraduje. Já jsem vám tady dal akorát Marka, ale jsou samozřejmě evangelia, kde Ježíš má radost. Jo? Já jsem vám fakt dal jenom Marka, ten to tam zrovna nemá. Ale Lukáš tam má Ježíš zajásal v Duchu svatém a fakt jako to byl jako jásavý pohyb. Jo? Takže Ježíš uměl i radost. Díky za tohle, doufal jsem, že někdo tohle řekne. Tak, co ještě? Ty povzdechy neverbální komunikace. Co ty povzdechy znamenaly? Já často vzdychám, že si u toho oddechu. Co znamená povzdech? Tak, je to nějaká, ale jo, je to nějaká beznaděj. Překvapilo mě to. Povzdechl si. Zhluboka si povzdechl. Hluboce, tak. Ale to povzdechnutí velmi často máme jako takový, jako co já s tím můžu dělat. Vlastně to je výraz nějaký jakoby bezmoci. Jo? A to, že pořádně vydechnu, to fyziologicky dávám najevo, to pouštím. Je to nějak jinak, než to chci. Co já s váma mám? Jo, je to, narazil jsem na nějakou svobodu druhého člověka, povzdechnu si. A tohle Ježíš umí. A dělá to tak zřetelně, aby to, nejenom, že si to myslí v hlavě a pak to řekne někomu v kanceláři, jo? A v kabinetě. Ne, před tím člověkem to udělá, aby byl čitelný. To nikdo z práce nevyhodí, ale to je to. No, a jsme u toho. No, toho. No, nechtěte to v kanceláři vedoucímu. No, já jsem schopná. Jenom jedno. Ježíše ukřižovali teda, no, tak jenom s tím vyhazovem z práce, že to není, pardon, ale jako to, ano, ten efekt nemusí být takový, jaký chceme. Tak, ještě nějaký pozorování Ježíšovy emoce? To taky, ano. Tam. Že on je v tom přítomný. Že je tam v těch situacích, že tam je s těma lidma, že to není, že jenom slyší něco a jako mohu sněste si mě, nebo prostě nejsem tam, nevnímám. Ale to, jak on reaguje úplně přirozeně, tak to je někdo, kdo žije. Tak, Kdo vnímá ty lidi, kdo... Super. Reaguje na tu situaci a pak ji zase může pustit a může zase zareagovat nějak jinak. Je vlastně velmi jakoby flexibilní různě, v různých pozicích, na různé situace. To je přesně ten... Taky. Může. Tak, viděli jsme různé pozice Ježíše a když bychom tak jako ty Ježíšovy projevy emocí velmi často v těch evangelích, tady tohle je zase z Matouše, začíná nějakým jako úžasem, překvapením, tvrdostí, ne, tohle se mi nelíbí, soucitem, pak postupně, když směřuje k Jeruzalému, tak se to tak jako stvrdnou ty emoce, jo, zármutek, úzkost, smutek, výkřik, v podstatě všechny evangelia nějak tu emoční, v podstatě celý ten Ježíšův příběh je modelovaný tady těma emočníma slovama, který vlastně ale mají tu trajektorii, jo, velmi často, že to začíná nějakým jako překvapením, úžasem, nad světem, nad lidma, na jejich vírou nebo nevírou. Jo, to překvapení může být pozitivní i negativní, podle toho, jestli věří nebo ne. V Markovi to bylo negativní, byl překvapený jejich nevírou, v jiných evangeliích, v Matoušovi to zase pozitivní. Mu spadne brada, wow, to je víra. Jo? Ježíš, který vstupuje do příběhu jako ten, kdo se diví. Jo? Vnímá svět, diví se. A potom umí být tvrdý a ten soucit je jedna z nejčastějších Ježíšových emocí. Jo, vidíte, že tam je vždycky víckrát v těch evangelích, ten soucit je tam často. Zármutek, smutek, to už hodně souvisí s jeho vlastním příběhem, to, že jeho život končí, tak tam má tyhle úzkost a končí to vždycky nějakým výkřikem. Jo? A krom teda Lukáše, který tam nekončí, ten to má trošku jinak. Co vidíme? Co tedy můžeme o emocích vyčíst z Ježíše, z evangelií? A vidíme, že emoce v podstatě nějakým způsobem odkazují k tomu, co je důležité pro člověka a lemují nějakou hlavní linku člověka. A já když si povídám s lidma, ať už jako psycholog nebo kazatel, tak
když se rozhodujeme, o čem budeme mluvit, tak pro mě vždycky jsou v podstatě nejdůležitější jsou témata, které jsou nejvíc emoční. Tam, kde ten člověk má nejvíc emocí, tam je to nejdůležitější. Jo, nejdůležitější věci máme spojené s emocema. Vlastně emoce nám pomáhají rozlišovat v realitě, co je důležité a co není. Můj hněv mi rozlišuje, co je důležité a co není. Moje radost mi to rozlišuje. Jo, nebo mi to pomáhá rozlišovat. Emoce vytváří tuto linku. A další emoce pomáhají komunikovat nějaké hodnoty a postoje, které máme. Kdybyste se ještě jednou podívali na ty Ježíšovy výroky, tak co ho štvalo? Co Ježíše rozčilovalo? Nevíra. Je to tam? Je to tam? Zkuste to, co tam přímo je. Ano? Co? Oni vlastně jako mlčeli, ale se to tam nenapsali. Výčitky farizeů. Tak, nějaký, ano, výčitky proti němu. No, dobře, nevíra. Co dál? Co ho dál rozčilovalo? Tvrdost, nejde jim o lidi. Pak u těch dětí, tam bylo co? Někde z těch posledních. Jo, že někdo brání dětem přistupovat ke mně, to mě štve. Jo? Třeba zrovna ten hněv velmi hezky umí u Ježíše ukázat, co jsou jeho důležité hodnoty. A když jsou nějak blokovaný, když někdo proti ním jde, tak prostě to Ježíše štve. A tím se odhalují jeho hodnoty. Podobně jako ten soucit odhaluje to, co je pro Ježíše důležitý. A to je život člověka a život v nějaké jako plnosti. Jo? A to je pro Ježíše důležitý. Soucit. Takže emoce pomáhají komunikovat postoje a hodnoty. A v tomhle ohledu, když to postupně začnu převádět na výchovu etickou, výchovu hodnotovou, tak v podstatě součást toho, jak dětskám, mladým lidem okolo nás vůbec, jak je učíme o hodnotách, o tom, jaké jsou naše hodnoty, tak to děláme skrz to, že jsme čitelní v tom, jaké jsou naše emoce. Ježíš to takhle dělal. Učil pomocí toho, že byl čitelný v tom, jaký jsou jeho emoce. Což neznamená, že všechny slískal. A čitelnost neznamená, že se nechám tím jako naprosto pohltit. Jo? Ale zároveň to neznamená, že to nevyjádřím. Protože to vyjadřování toho, že jsem teď naštvaný a dám to vědět, dám to druhým vědět, třeba v tom tónu hlasu, když budu drsnější, tak tím komunikuju něco hrozně důležitého, nějakou svoji hodnotu, kterou mám, která mi přijde důležitá. Tak, to byly Ježíšovy emoce. Chtěl jsem vám představit Ježíše jako toho, který používal emoce k tomu, aby lidi vyučoval. A bylo to naprosto přirozený a spontánní a lidi si toho všímali a dokonce to zaznamenali. A pomocí těch emočních slov vlastně vykreslují základní linku Ježíšova příběhu. Od toho, kdy přistupuje s úžasem, až končí s výkřikem. Tak, teď si uděláme takovou sondu víc méně teologickou, víc psychologickou k emocím, k různým emocím. Někteří už jste to ode mě slyšeli, tak doufám, že tam stejně najdete i něco nového. Tak, pojďme postupně o emocích. Emoce v člověku. Tak. Emoce se diferencují postupně. Když budete mít malé dítě, tak tam bude taková základní polarita libost, nelibost, líbí, nelíbí. Jo? Dobrý, špatný a vlastně nic moc víc tam mezi tím není. A je jedno, jestli to špatný je, protože mě bolí bříško, protože se na mě maminka nedívá, protože jsem pokakaná. Prostě to je jedno. Může tam být spoustu emocí, ale všechno je to v něčem jako nelibost. A pak ten druhý, je mi to příjemný. Libost, nelibost, základní. Polarita, která se ale potom hodně diferencuje. Jo, na nějakých základních pár emocí a čím je člověk zase jakoby i dál, tak nějak zralostně dospělý člověk, pokud je trošku citlivý sám k sobě, tak dovede rozpoznat neskutečné množství různých stavů. Zkuste si zase udělat poznámku, co se teďka ve vás děje, jaké emoční slovo byste použili. Zaujetí, bolest břicha, únava, blbec jeden, hněv, radost,
Zkuste, každý si teďka zase udělá ten sken, co se teďka zrovna odehrává ve vašem těle. To jsou důležité cvičení. Fakt. Máte zachyceno? Takže začínáme nějakou polaritou, libost, nelibost, pak se nám to diferencuje na nějaké, většinou se říkají tyhle ty základní emoce, strach, hněv, stud, smutek, radost, překvapení, respektive zaujetí, to je stejná emoce, odpor. A pokud si to takhle postavíme, tak v podstatě není možné nemít žádnou emoci. Není možné nebýt v nějakém emočním stavu, prostě akorát překlikáváme mezi různejma. Jo? To je jeden z důvodů, proč se tam vlastně v posledních možná desítkách let přidalo i to překvapení, respektive to zaujetí pozornosti, že zaujetí samotný je vlastně nějakým způsobem emoční stav člověka. No, A pak samozřejmě jsou ještě takové jakoby komplexnější, to je právě ta diferenciace, komplexnější stavy, když si představíte třeba bázeň, říkáme bázeň před Pánem Bohem, tak co tím slovem bázeň vyjadřujeme? Jaké tam jsou emoce? Jaký je to koktejl? Z jakých emocí je tenhle koktejl namíchaný? Úcta? Respekt? Respekt, úcta? Strach? Aha. A je tam něco příjemného? Je tam nějaká, tak je tam zaujetí, láska, radost je tam taky trošku. Jinak bych to nebylo, že radost mi říká, tohle je dobrý. Jo? Takže ta bázeň je vlastně nějaký jakoby komplexní stav, kdy to není jenom tak jako přímočaře, mám radost nebo jsem na straně. Tak. Jo? A když si zase vezmeme nějakou úzkost, tak tam je to, zase je to něco jako strach, ale je to trošku, je to méně, je to víc vágní, není to z něčeho konkrétního a tak dále. Takže jsou i takové jako komplexnější stavy, ale jinak ty základní emoce jsou tyhle. Když bychom si chtěli emoce rozlišovat, tak jsou zase různé způsoby, jak je rozlišujeme. Mně přijde velmi naprosto zásadní si uvědomit, že je rozdíl, nebo že emoce můžou mít podobu mikro a makro. Jo? My velmi často, když je program o emocích, tak se někdo ptá, jak mám ovládat ty svoje emoce. A většinou to znamená, jak mám ovládat ty velké emoce. Jo? Jak mám ovládat, když už nejsem schopný ovládat, tak to jsou ty emoce. Jo, na ně teda bacha. Jo? Ale emoce nejsou jenom tady v těch velkých. Emoce jsou mikrostavy, mikrozážitky. Jo? A jsou to malé věci. Když pozorujete druhého člověka, jak vám něco říká, tak a zaměříte se na ten jeho obličej, na to, co zrovna dělá, tak si najednou všimnete. Teď mu proběhl přes tvář takový stín, tak to trošku zamračil. A zase jede dál. A vy se ho můžete zeptat, co to bylo. A on většinou ví, že tam, ale vzpomněla jsem si na něco. Jo? Ale nemusí říct, nebo nemusí vědět, ale pokud tam ta emoce je, tak je tam často zatím nějaká myšlenka. Když to zachytíte, tak najednou zjistíte, že tam byl malej strach, který se tady objevil a zase hnedka zmizel. Je to mikro, ale je to hrozně důležitý. Velmi často problémy na té makrorovině emoční jsou proto, že nerozpoznáváme emoce v těch mikrostavech, že nevíme, že mě teďka trošku něco štve a trošku něco zúzkostňuje. Jak když jsem se o tom začal, víc jsem si to začal u sebe uvědomovat, tak jsem to začal tak jako říkat, tak jsem říkal, tohle mě štve. A teďka moje okolí, který na to nebylo zvyklý, tak to je hrozný, musíme něco dělat. A já říkám, ne, prostě mi to jenom štve, prostě mám hněv. Říká, a teďka považovali, že to je hrozně velká věc. Já říkám, ne, to je takhle malinkatý hněv. Ale je to hněv. Jo? To je malinký stud. Teď jsem se trošku zastyděl na chviličku. Ale je to. Jo? Když to člověk začne rozpoznávat, tak najednou jakoby vidí, jak opravdu emoce jsou mikrospůsoby, kterýma reagujeme na jakýkoliv podnět, který je tady okolo nás. Jo?
Takže mikro, makro, primární a sekundární, další základní nebo další velmi důležité rozlišování, a to je, že jsou jakoby emoce, na které reagujeme emocema. A to znamená, že velmi často, když se stydím, tak jsem naštvaný. Protože jsem chlap, tak když jsem smutnej, tak jsem naštvaný. Když mám hlad, tak jsem naštvaný. Cože? Když se stydím. To taky, a když jsem naštvaný, tak taky zčervená. Primární znamenají, že to je nějaká jakoby základní emoce, na kterou ale já reaguju nějakou jinou emocí. Jo? Nebo můžu se být naštvaný a pak se za to stydím hnedka. Jo? A navenek to vypadá jako stud, protože ten hněv tam byl jenom chviličku. Jo? A velmi často tedy na nějaké emoce reagujeme jinýma emocema a to může být velmi matoucí. Jo? Když si pak představíte takové jako manželství, ta manželka chodí okolo manžela a říká, proč jsi pořád naštvaný? Jsem naštvaný. A teďka nechápou proč, ona neví proč, no protože truchlí, někdo mu zemřel. A si s tím neví rady, jak má truchlit a co má ze sebou dělat. A toho štve, že si s tím neví rady. Takže je navenek naštvaný. Ale truchlí. To už je ta sekundární? Ten hněv je sekundární, to truchlení, ten smutek je primární. Jo? To sekundární je vždycky to, co je vidět. To primární je někde hlubší. A ty primární opravdu často jsou strach, stud, hněv, co takového. Pozitivní, negativní, už jsme to tady teďka trošku slyšeli u toho Pána Ježíše, že si dovolili ty negativní. Mezi psychologi úplně neexistuje shoda, jestli je možné je vůbec nazývat pozitivní a negativní, protože negativní, když řeknu, že něco je negativní, tak to nechci, že jo. Hněv je negativní emoce. To znamená, že bychom se neměli hněvat, že jo, protože to je něco negativního. Jo, a to už, jo, pozitivní, negativní s sebou nese hodnotící charakter, dobře, špatně. Jo? A to je hrozně špatně. To znamená, že jakmile začnu říkat, že smutek, strach, hněv, úzkost jsou negativní emoce, tak tím říkám, že to je špatně, že tak by to nemělo být. A pak už jenom krůček k tomu, jak to teda ten Ježíš měl, a krůček k tomu, že bychom to tak jako křesťani neměli mít, protože to je negativní emoce. Jo? A to je velká lež a velká past. Jo? Já můžu říct, že to je nepříjemná emoce, že mi to není příjemný. Strach mi není příjemný, ale to neznamená, že to je negativní emoce. Jo, negativní v tom smyslu hodnotícím. Takže na tohle opravdu pozor, když na to máte pak už citlivý uši, tak to slyšíte všude a když byste byli v mé kůži, tak vás to irituje, když někdo začne mluvit o hněvu jako o negativní emoci. Protože hněv je skvělá emoce. Jedna z nejčastějších božích emocí. Bible říká, hněvej se, ale nehřeš. Tak. Tedy není to jenom negativní, může to být i svaté. Jo, takže zase, i když vychováváme děcka, učíme je mluvit o těch svých prožitcích, když někdo bude mluvit o negativních emocích, tak zkuste to zachytit, říct, co tím myslíš negativní. Že to je nepříjemný. Dobře, takže je to nepříjemný, to je v pořádku. Ale je to lepší říct, že je to nepříjemný, než je to špatně. Jakmile je to hodnotící, tak to s tou emocí vůbec nepomůže. To jsou totiž hrozně důležité věci. Jo, tady opravdu je to i nějaký jakoby, takový jako shift paradigmatu toho, jak budeme přemýšlet o emocích. A jestli o nich budeme přemýšlet jako o negativních věcech, tak to prostě nebude funkční. Jo? I protože ten človíček pak si to tak jako v hlavě spojí a řekne si, je to teda negativní, jak bych s tím měl něco dělat. A ne se všema emocema je potřeba něco dělat. Jo? Třeba smutek je potřeba hezky prožít a být smutnej. I když je to negativní v tom smyslu nepříjemný. Víte, jak jsem se chytil. Základní komplexní, to by byly zase ty emoce, o tom už jsem mluvil, nabuzující, tlumící, zase některé emoce nám dodávají spoustu energie. Tak, máte teďka 20 vteřin na to, abyste každý udělali něco, co vám udělá radost. Teď tady 20 vteřin, vymyslete něco. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
1. Tak, konec. Co jste udělali? Povězte, co jste dělali? Cože? Zacvičili? Konec radosti. Pech. Kokino. Co jste dělali? Napila jsem se vody. Pohyb. SMS-ka, obrázek. Pusu. Úsměv na tvář. Smutek. Smutek. Tak. Super, tak. Všimli jste si, kolik najednou energie bylo v místnosti? Já jsem vám dal jenom 20 vteřin na to, ať uděláte něco radostného. A najednou tady bylo prostě takhle mnohem víc energie, než předtím. Jo? A to tady už předtím bylo dost energie, ale teďka prostě mnohem víc. Proč? No, protože radost je emoce, která nám dává spoustu síly, spoustu energie. A stačí málo, stačí si dát ten úkol, že udělám něco radostného a najednou ta energie úplně naskáče. Jo? A já když učím studenty a vidím, že už jim opadává energie, tak tohle je jedno ze cvičení, které jim dávám. 20 vteřin a najednou zase funguje třída úplně mnohem líp. Jo? A já tam jsem schopný s tím být a nejenom nevzdychat, jak jsou hrozný ty studenti. Jako, jo? Protože prostě teďka jdeme ven si něco zahrát, nebo prostě uděláme jenom za 20 vteřin nějakou radost. Jo? Pokud chcete dát energii dodává radost, je to nabuzující. Ještě nějaká emoce nám dodává energii? Hněv. Super. V podstatě radost a hněv jsou nejvíc energeticky nabuzující emoce. Můžete se rozhodnout, jestli půjdete do práce v síle hněvu nebo v síle radosti. Je to jedno. Je to jedno, ale něco musíte použít. Jo? Hněv dodává člověku spoustu síly. Jo? K tomu, aby se postavil, aby řekl, a takhle teda ne, a já končím, aby nastavil hranice. To nám pomáhá hněv. Jo? A pokud jsem s ním v kontaktu, tak mám spoustu síly. To občas lidem říkám i v terapii nebo studentům. Ještě, že se na vás tak zlobím, jinak bych tady s váma ani nemohl bejt. No tak zlobím se, že nejsou věci v pořádku, že to nefunguje ten život tak, jak by měl. A to mě tak štve, že tady s váma sedím a že to rozebíráme. To je hněv. No, to je v pořádku, ne? Být naštvaný. Možná tam neřvu na člověka, ale sedím tady s takovým jako ve vnitřní síle a je to síla hněvu. Jo? Když si představíme hněv jako sílu, která pomáhá napravit svět k lepšímu, tak najednou už jakoby vidíme, proč Pán Bůh, jedna z jeho nejčastějších emocí je hněv. To není hněv jenom jako, zase to mi tady zase sedou ty lidi. Jako. Ne, pardon. To je využívám sílu svého hněvu k tomu, abych byl konkrétní, abych byl čitelný, abych měnil věci, abych je posouval dopředu. Abych posouval dějiny spásy k velkému vyvrcholení. K tomu potřebuju hněv, říká Pán Bůh. Jo? A k tomu vzdělávání děcek a posouvání druhých lidí a sami sebe potřebujeme hněv. Jo? Nedá se to nazvat jiným slovem? Já bych nechtěl to nazývat jiným slovem. Kontraproduktivní. Jsem nahněvaný, proto vás chci napravit. No, to není kontraproduktivní. To je sdílení mě. To je právě to, co se snažím ukázat trošku ještě jinak. Samozřejmě, jako, dobře, můžeme to zkusit i tak, že najdeme jiná slova, kterýma popíšeme pozitivní hněv. Ale stejně bych takové slovo pak potřeboval použít a musel bych takové slovo mít, protože ho potřebuji. Jo? Takže nabuzující emoce, měli jsme radost, hněv. Jaké emoce jsou tlumící naopak? Smutek, hezký, smutek. Bolest, úzkost, deprese, smutek. Jo. Frustrace je takový hněv, se kterým nejde nic dělat. Jo? To je hněv, kdy jsem naštvaný, narazím do zdi a po druhý a po třetí, tak on ten hněv se nějak trošku změní. On se změní v takovou jako lítost a bezmoc a já nemůžu a jsem teďka vlastně hrozně, jo, a to je v podstatě jakoby deprese, jo.
Tak, teď už dál nemůžu, přesně tak, jo. Ale je to v podstatě jako hněv, který se takhle jako zapouzdří, protože jsem nenašel způsob, jak ho dostat dál, jak něco udělat, jak něco změnit. Jo? Takže smutek je tlumící. Jo? A zažil jsem spoustu lidí, kteří, když se naštvali, tak potom svým naštvání takhle sklouzli do smutku, bez moci. Já s tím stejně nic nemůžu dělat. A v tu chvíli to je opravdu tak jako zaciklený, že ten člověk nevyužije tu sílu toho hněvu, aby něco dotáhl někam. Ale někde ho to něco ho zablokuje. A jakmile tam ta emoce je tlumící, tak zase, když je to smutek, tak smutek mi dává čas truchlit. No. Tak, pojďme dál. Emoce jsou velmi spojené s naším tělem. Proto jsou tak jako pro mě tak fascinující, ovlivňují celé tělo, ať už bychom uvažovali o limbickém systému v mozku, vztah mezi limbickým systémem v mozku, tedy jakoby vnitřním částí mozku a neokortexem a propojení drah, který vlastně propojují frontální lalok mozkový, který máme spojený s tím, že tam sídlí ten rozum a to dlouhodobý plánování a ta korekce mě samotného a pak ta emoční část mozku, skrz kterou ale prochází všechny impulzy, takže dřív, než to projde do toho kortextu, tak to musí vyhodnotit, jestli to není příliš nebezpečný a tak dále. Mozek je naprosto fenomenální v tomhle způsobu. A bych se o tom mohl hodně rozpovídat, ale to asi úplně není prostor. Je zajímavý, že i to propojení jakoby lidský tváře a prožitku je propojený obou straně. Jo? Vy jste to tady říkal, když se usměju, tak se cítím šťastnější. Jo? To jenom proto, že tady tyhle mimické svaly udělají tenhle pohyb a tím pádem vyšlou signál do mozku, raduješ se a ten mozek řekne, no tak co se dá dělat, no tak se jdu radovat. Jo, je to propojený, protože ten mozek taky může říct, já se raduju a ono se ten úsměv se takhle roztáhne. Jo, samozřejmě je trošku křečovitej, když to dělám jako na sílu a není to možná tak přirozený, jako když ho dělám, když jsem fakt šťastný, tak ten úsměv je trošku jiný. Ale je to malinký zážitek radosti, protože je to obousměrný, ty nervové dráhy jsou obousměrný. Tak, emoce velmi silně souvisí s pamětí. Takže když máme nějaký jako emoční stav, třeba je mi smutno, tak je velmi pravděpodobné, že si vybavím situace, kdy mi bylo jindy smutno. Jsou jakoby v jednom balíčku, jako kdybych vytáhl šuplík se vzpomínkama a byl to prostě šuplík, tak jako máte šuplík s ponožkama, tak tohle je šuplík se smutnýma věcma. A když se vytáhnu jednu, tak velmi asociačně tam mám prostě hnedka vedle toho ty druhý. Jo, a musel bych ten šuplík zavřít a otevřít jiný šuplík s radostí a tam začnu vytahovat ty vděčnosti. Jo? Nebo věci, za které jsem rád, ale prostě jsou propojený emočně. Takže ono to má i ten význam, že ve chvíli, kdy já teďka tady v přítomnosti bych začal zažívat smutek, tak já ho tady nemám jenom teď, tady ten smutek, ale je tady i ten smutek, který tady byl před rokem a před 2 rokama. A pokud jsem neotruchlil tátu, který umřel, tak se mi tady vrátí ten smutek. A může to být tak, že jo, jeden můj kamarád říkal, hele, my jsme 2 ztráty v rodině během covidu, nějak jsme to v podstatě takhle ustáli jako rodina, nikdo se nehroutil, no a pak nám přijeli kočku a my jsme se všichni rozložili emočně. A říká, jak to, že bulím nad kočkou a ne nad mámou? A říkám, no tak to je jasný, protože si nebulil nad mámou, tak se to projevilo teďka. Jo? To byla ta poslední kapka. Takže smutek má, nebo emoce, to zůstane. To zůstane. Zvlášť pokud třeba zrovna u toho smutku ta věc není otruchlená, tak to tam zůstane do té doby, než to otruchlím, než tam ten smutek k tomu přiřadím. Jo? Je možný, že ten podnět bude něco jiného. Jo? Takže emoce velmi silně souvisí s pamětí. Emoce nenarušují, ale organizují racionální uvažování člověka a jeho směřování. Jo? Velmi často používáme, že na jedné straně rozum, na druhé straně emoce. Jo? Ale to není tak. V mozku je to tak, že tady jsou emoce a okolo je rozum. A že nejdřív všechno prochází skrz emoce a pak to jde do rozumu a jsou samozřejmě propojené, ale emoce nám pomáhají organizovat naši zkušenost. To, že tady teďka takhle jste a vnímáte víc mě, než tamto zelené světýlko. Vidíte to zelené světýlko?
Proč vás nezajímá tam to zelené světýlko? Celou dobu tady svítí zelené světýlko. Proč si ho nikdo nevšímá? Proč si všichni koukáte na mě? Proč si nevšímáte světýlka? Protože emoce. Tak, protože Super. Protože emoce. Protože vaše organismy, i teda protože ten sál je takhle obrácený, jo? Ale já bych třeba úplně to stejný mohl říct tady o tomhletom kousku. K němu nemáte žádná emoce vás netáhne k tomu, abyste celý 2 hodiny tady vnímali, na 1,5 hodiny jenom. Jo? No dobře, super. Tak. To, jak jste tady organizovaní, tak vás organizují nějaké jakoby emoce. Emoce vám říkají, tohle je důležitý. A pokud by najednou vám přišla SMS-ka o tom, že se něco děje doma, tak okamžitě vypnete, nebudete vůbec vnímat mě, začnete vnímat tohleto. Proč? Protože emoce. Jo? A to je v pořádku, tohle emoce umějí dělat, k tomu je máme. Bez emocí bychom tady v tomhle prostoru nerozlišili židli od člověka. To by bylo dost špatný, ne? Pro nás lidi. A nerozlišili bychom sami sebe od svého prostředí. Prostě potřebujeme v tomhle emoce. Potřebujeme rozum, ne emoce. Ne, k tomu potřebujeme emoce. K tomu, aby nerozlišila lidi od toho pána tam? Rozum nám to neřekne. To je pro mě nová věc. Já vím. A moje duše se tak tetelí radostí, že neříkám jenom věci, které všichni znáte. Zaujetí pozornosti, to, že něčemu věnuju pozornost a něčemu ne, pak samozřejmě nad tím logicky můžu přemýšlet. To, že to teďka logicky tady rozebírám, tak to je frontální, to je náš rozum. Jo? Ale to, že takhle nějak žiju, tak to jsou jakoby emoční stavy. Takže emoce nenarušují. Emoce můžou narušovat kognitivní funkce. Znáte to, když máte děcka a jsou rozhozený ve třídě, tak je nic nenaučíte. Nejsou schopní přijímat informace. Když jsou naštvaný, nejsou schopní se učit. Fyziologicky. Protože to do toho neokortexu vůbec nedojde. Zůstane to všechno v tom limbickém systému. A vy potřebujete nejdřív zařídit ty emoce, aby byly dostatečně klidný na to, abyste je mohli učit. No? Takže ano, emoce můžou narušit naše kognitivní uvažování, a třeba zpracovávání informací, učení se, jo? Ale obecně spíš jako tomu všemu dávají tvar. Intenzivní zkušenosti jsou zabarveny více různými emocemi. Kdo jste viděli film V hlavě? Viděli? Super. Tak, jedna z point toho filmu byla právě tady ten jako psychologický poznatek, že v podstatě si vzpomínáte na tu radost, která chtěla mít v celou tu vzpomínku jenom svoji radostnou, a teďka tam přišel ten smutek, dotkl se jí a najednou to mělo 2 barvy. Jo, bylo to smutný a zároveň radostný a tím to bylo silnější. Vzpomeňte si na Harryho Pottera. Když má vykouzlit kouzlo expecto patronum, tak mu nestačí radostná vzpomínka na to, jak poprvé létal na koštěti. Potřebuje jakou vzpomínku? Silnou. Rodiče zemřeli, to je smutný, zároveň se mnou byli, to je radostný. Je to silná emoce, silná vzpomínka, protože je spojená s více emocema. Jo? A proto má sílu vytvořit kouzlo expecto patronum a porazit všechny zlý bídáky a zlý démony, který mě obklopují. Protože to je silná vzpomínka a je zabarvená více různými emocemi. Tak, udělejte dvojice. Máte minutu na to, abyste v té dvojici zkusili povědět něco, co jste se teďka dozvěděli nového ode mě. Tak, jeden bude mluvit minutu, pak dám slovo druhému. Takže jeden začne, povídejte něco, co jste se teď dozvěděli. Tak, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tak, skvělé. Co vidíte na obrázku? Tohle je jeden z mých oblíbených obrázků. Používám ho i s dětskama, když dělám preventivní programy o emocích. Bývá to hrozně zajímavá diskuze ve třídě. Promítnu jim tenhle obrázek, najdete ho doma na internetu, je to nějaký výzkum, který v podstatě označoval nebo shrnoval to, jak lidi v různých kulturách, napříč kulturami a tedy vlastně univerzálně lidsky, kam umísťují prožívání jednotlivých emocí a jak to souvisí s... Teďka přesně nevím, co tam měřili,
měřili, jestli teplotu nebo něco. Když se na to podíváte, tak čím je co žlutější, či jakoby bílé je nejvíc žhavé, pak je žlutá, černá a pak modrá jde jakoby do mínusu. Jo? Když byste si to představili jako teploty, modrá je mínus a žlutá, respektive bílá je úplně nejvíc plus. Jo? Tak, zkuste se na to podívat na ten obrázek, v jakých částech těla jsou které emoce jaksi jako výrazně prožívané a zkuste nějaké pozorování, zkuste to chvíli pozorovat, ta data. Tak a říkat mi, co vidíte. Tak, počkejte. Hrudník, tak hrudník je důležitý, super. Já když se lidi ptám, kde teď se prožíváte nějakou emoci, kde to teď máte, první většinou lidi ukážou někde na hrudník, jo, tady někde. Dobře, co dál? Hněv, super, to je ta síla, která nám dává sílu měnit svět k lepšímu, ruce, něco aktivně udělat, rukama, hněv, paráda. U štěstí pusa, no, nevím, si se směju. Tak, štěstí, ano, štěstí aktivizuje celé tělo. Omlouvám se těm, co to nevidíte, omlouval jsem. Když tak klidně přijďte blíž, kdybyste chtěli někdo. Tak, co dál pozorujete? Jo. Aha. Štěstí a pýcha. A ta pýcha je taková jako zajímavý od pasu nahoru. Zajímavý. Aha. Co dál? Smutek a deprese člověka ochromí. Tak, smutek a deprese, strašně málo energie. Jo, to je přesně to. Tak, vy jste se hlásila? Tak, to štěstí je taky aktivizující. Aha. Celé tělo je aktivní, přesně tak. Co dál ještě? Čtete. No ale tak řekněte mi, kde ta láska je. Tak žaludek a tak tam zhruba někde níž ještě trošku. Nemusí. Nohy nejsou tak potřebné. A mozek. Tak, dobře. Tak, je tam červená aspoň, no. Tak, co třeba ten stud, co vidíte na studu? To vždycky děcka říkají, Spider-Man! Proč se Spider-Man stydí? Tak, tváře, červenám se, že jo? Tak, červenám se, stydím se, chci se schovat, tak tady je stud, jo? A tak je to takový paralyzující, jo? Vidíte, jak modré nohy a ruce taky vlastně, jsem paralyzovaný, nemůžu nic dělat a přitom se mi stydí v obličeji. To je hrozně jako nepříjemná pozice. Kdybych se aspoň naštval, tak bych s tím něco mohl dělat, ale když se stydím, tak jsem paralyzovaný. Jo? Aha. Prosím? Je to podobné překvapení? Aha. Tak, taky, tam jsou výrazný ty oči, u toho překvapení, taky takový trošku paralyzující a hlavně se dívám, hlavně ty smysly, jo, protože to překvapení je, že nasávám nové informace, takže zatím s nima nic nedělám, zatím jenom nasávám, vlastně nevím, co to je, tak jenom potřebuji co nejvíc rozšířit oči, abych viděl, co se to děje. Jo? A pak na to reaguju třeba jinou emocí, třeba strachem. Přijde hodně zajímavý ten rozdíl mezi opovržením a odporem. Jako kdyby přijde, že to naznačuje, že to opovržení je jako spíš mentální, že je jako kdyby racionálně zatímco ten odpor, že to je ze žaludku prostě. Jako tak, ze žaludku super a tady tak jako navaluje se mi a to je odporný. Jo, když zkuste odpor. Zkuste si, že něco odporný. To je odporný. Jo, tady to cítím a tady. Jo, aha. Super. A opovržení je víc takový jako pyšný, možná víc to je spojený s tou pýchou, jo, takový jako podobný vedle sebe. Pro mě je neutralita, to prostě zombie. Zombie, neutralita. Jo, já myslím, že to je takový nereálný stav, já si to moc to je úplně jako vypnutí, možná jako disociativní stav trošku, že vlastně nic necítím. Jo? Psychopatie, disociace, něco takového. Na psychopatii si pozvěte někoho jiného. Nejsem expert na psychopatii. Tak, dobře, co jsme teďka viděli?
Viděli jsme, že emoce jsou velmi silně propojeny s naším tělem. I to, jak o emocích mluvíme, nemůžu něco zkousnout. Tady mě to svírá. Když si tak jako díváme na to naše tělo, kde to máme, tak tady ten obrázek, já ho mám fakt hrozně rád, protože mě pomáhá si to tak jako víc potom uvědomovat, že když si pak dělám ten check, co se kde děje, tak prostě vím, kam mám tu pozornost jakoby zaměřit. A mám fakt zkušenost s tím, studenti to hrozně hezky takhle si s tím hrajou. Jo? Takže klidně to, co jsem teďka tady udělal s váma, klidně si to vezměte do třídy. Fakt ten obrázek, když si dáte do Google Emotions in Body, tak tohle je z prvních obrázků, co vám vypadne. Je to nějaký výzkum, který je docela solidní, četl jsem celou tu studii, klidně vám ji můžu poslat, ale ten obrázek sám o sobě prostě jako na takovouhle nějakou diskuzi stačí a dá se s tím pak povídat dál, že jo? Kdy to prožíváš, kdy prožíváš ten hněv, ten odpor, jo, a tak. Tak, ještě nějaké využití tady tohohle vás napadá teďka, když si tady s tím tak hrajeme? Prosím? Mě napadlo jako víc souvislosti. Říkal jsem tady synovi, že pořídíme termokameru. Termokameru zjistíme, tak. ale teď se spojitosti třeba i s tou umělou inteligencí. Tak je to jenom otázka. To si nedovedu tvrdit. Já jenom bych chtěl upozornit, že ten výzkum minimálně část nebyla vyloženě nějakýma termokamerama, ale bylo to jako, kde to lidi cejtějí, kam byste to zařadili. Bylo to jakoby víc i jakoby takhle jako mentálně. Jo? Myslím si, že pak na to byla nějaká studie ještě toho právě těch kamer, ale v tom fakt úplně nevím. Jo? Takže spíš to berte tak jako nejsou prosvícení, prosím. Tak, nejsme takhle prosvícení. Ty jsi měl dotaz? To jsem právě chtěl říct, že to není tělesná teplota, že to tak, je právě tak, tady to, co tak. Protože i tomu způsobu vyobrazení se říká tepelná mapa, Mm-hmm. to je Tak, intenzita toho prožitku tam, jo, takže takhle je to potřeba vnímat. No. Tak, ale na druhou stranu to, že někde něco prožívám, znamená, že tam třeba i ta teplota se zrovna zvyšuje. Jo? Kdybych po vás chtěl, abyste chvilku, jako, já nevím, jestli máte nějaké zkušenosti s nějakýma takovýma jako relaxačníma technikama, ale kdybych po vás chtěl, abyste si představili, že vaše ruce jsou teplý, a seděli byste chvilku a fakt si vnímali teplotu ve svých rukách, tak zvýšíte tu teplotu. Takže ono to tam jako někde nějaká jakoby něco koresponduje, ale je to opravdu o tom, kde to tak člověk prožívá. Tak, pojďme dál. Dobře, tak tohle byl takový, takže měli jsme první blok. První blok byl o tom, jak Ježíš komunikoval svoje emoce a jak to bylo zásadní součást jeho poselství. Druhé bylo, co jsou to teda emoce a teď taková jako otázka, položit si tu správnou otázku. Před pár měsíci jsem si to uvědomil, seděla u mě jedna žena a přišla s otázkou, jak mám zvládat své emoce a jak nepodléhat svým emocím, jak to mám zvládat ty svoje emoce. A já jsem říkal, nevím, jak odpovědět na tuhle otázku. Za mě je to vlastně špatně položená otázka. Tak, které třeba? A jak byste to zkusili sformulovat nějak jinak? I na základě toho, co jsem teďka tady říkal, tak jak mám zvládat své emoce, jak nepodléhat svým emocím? Třeba pomohlo, když jsem si dala otázku, jak porozumět. Takže jak porozumět tomu, co mi ty emoce říkají? Musím toho člověka znát, abych mu mohla poradit. Určitě. To je předpoklad, protože jak mu můžu poradit, když Takže těžká otázka sama o sobě, no. Jak s nimi mám naložit? Tak, vlastně, že podsouvá už nějaké řešení, že to řešení je, že s tou emocí že ji mám zvládnout. Což v podstatě většinou znamená tak, aby druzí nevěděli, že jsem ji vůbec měl. A já taky, jako jo, to je ideální zvlášť. Takže jak krotit? Ano, v podstatě je zatím ten předpoklad, jako ideální člověk ty emoce vůbec neukazuje. Prostě funguje. Jo? Cože? No to je právě ten předpoklad za těma otázkama. Jo? Ale představte si, že... Cože? Dneska ovládat emoce. Trend. Prostě neprojevuj se tak. Buď jako
No, tak to je... V pracovním procesu teda. Tak. Ano. Proč se tady rozčiluje? Proč se červená? Proč dělá to a ono? Tady máš pracovat, tak pracuj a... Jako kolečko ve stroji. Představte si, že já bych tady byl s váma dneska bez emocí. Už byste tady spali všichni 1:15. No? Takže bys to přeformulovala, jak ty emoce prožít. Už jsem tady slyšel nějaký návrh jiný, takže jak ji poznat, ty emoce, jak poznat, co mě říkají, jak ji prožít, jak je vyjádřit, jak je přijmout. Aha. Takže když přijde člověk s tím, jaký mám teda zvládat ty svoje emoce, pokud vám to někdo dá i jako úkol, jako pro ty děcka, taky naučte zvládat ty emoce. Jo? Tak to velmi často znamená, jako, aby teda nás tady ty emoce nerušily. A nejlépe, aby tady nějak jako nebyly. To je nějaký předpoklad, který zatím je. A my to umíme disociovat. Umíme, když jsme hodně, jako hold musíme, tak prostě zatneme zuby a ty emoce dáme stranou, ale pak nejsme celý plně. Nejsme jako Kristus tady ve světě, nemůžeme vnímat svět a reagovat na něho svobodně. Tedy já bych si dovolil tu otázku přeformulovat, jak regulovat své emoce tak, abych využil jejich sílu k dobrému. Jak regulovat své emoce k tomu, abych využil jejich sílu k dobrému. To totiž vyjadřuje základní předpoklad, že ty emoce mi nejenom informují o něčem, ale taky mi dávají něčemu sílu. Jo? Jestli mi hněv dává sílu, jestli mi stud dává sílu k něčemu, jestli mě o něčem informuje a jsou to základní mechanismy, jak být v kontaktu se světem, s živým kontaktem nebo v živém kontaktu se světem, tak v tom případě já potřebuju je regulovat. Jo? A proto se mi to slovo regulovat docela líbí, protože to, když jste se učili řídit, tak si vzpomínáte určitě, jak jste se učili regulovat brzdu a plyn. Já když jsem ve 14 letech řídil nějakého traka v Americe, tak jsem málem naboural do stromu, protože si všichni mysleli, že už umím řídit a já jsem to neuměl a neřekl jsem jim to, tak jsem si nasedl do toho auta velkýho, nasedl jsem, říkám, tak to nemůže být tak těžký, ne, golfový vozík jsem vozil. Tak jsem dupl na plyn a naštěstí se to tam někde něco zaseklo a to. A neuměl jsem regulovat, to neznamená, že ten pedál plynu je špatně. Jo, ten pedál plynu je potřeba, ale musím ho umět regulovat. Stejně jako brzdu musím umět regulovat. Takže jak regulovat emoce? Tak, abych využil jejich sílu, tedy předpokládám, že to je něco pozitivního k něčemu dobrému. A tady vidíte, jak to dobro, tady navazuju na Honzu Hábla z rána, že my potřebujeme směřovat k něčemu, co je dobré, nějaké hodnoty. Jo, mít. Ježíš svýma emocema vyjadřoval nějaké hodnoty, které pro něho byly důležité. A uměl i zregulovat svůj strach tak, aby mohl jít čelit smrti. Jo? Ale to neznamená, že ten strach potlačil, to neznamená, že se bičoval za to, že se bojí, že si to vyčítal. Ne, zreguluju tu emoci. Tak. Rozumím tomu dobře, že mám ještě 15 minut. Tak, co se teďka ve vás děje? Zkuste si zase takovej ček. Kde jste teďka, co se děje? Únava, těším se, bolí mě trošku hlava, mám úzkost, mám radost, baví mě to, zajímá. Zkuste si říct, kde jste teď, co se děje, napište si to zase. Udělám to teď tak, že než se na tohle vrhnu, protože možná to nechám až na ten druhý workshop, což by taky možná šlo, protože toho je dost, tak vám dám prostor se na něco doptat nebo udělat nějaký komentář. Tam ta zadní sekce, já jsem vás tam pozoroval, už jsem tady na vás i hrozil ze zadu, tak by mě fakt zajímalo, co se tam děje.
No tak potřebuju dopamin, to je spíš dopaminový jako input, že jsem zvyklý, že mám dopaminový impulzy, že pořád tu svoji pozornost něčím musím zaměstnávat a že to je vlastně, a jsou to vlastně velmi primitivní dopaminové impulzy. To znamená, že to, že tohle to udělám, znamená spíš jako, že rychle potřebuju nějaký dopamin a tohle je to nejjednodušší způsob, jak ho dostanu. Nuda asi úplně není emoce, no, to je spíš no, buď to, anebo spíš by to byla asi otázka té pozornosti, no, že jakoby nevím úplně, nevím, kam bych zařadil nudu. Nuda jako není samo o sobě jen emoce, to je spíš stav, no. Zkus, z čeho ta otázka pramení? No, třeba takový strach. Mm-hmm. Si myslím, že může i člověka utlumit. Tak, super, určitě. To jsem tam nedořekl u toho strachu, tomu jsem se nevěnoval, ale určitě ano. Strach obecně vede k tomu, že buď to teda začnu něco rychle z toho strachu dělat, velmi jako aktivně, a nebo mě to paralyzuje. Souhlasím. Jakýsi pud sebezáchovy, když má někdo strach, je v ohrožení života, tak Mm-hmm. Může být. A nebo ho to může vypnout úplně. No. Určitě, díky za to doplnění. Já možná to udělám tak, že mohli bychom tady projet jednotlivé emoce, ale to nechám na tu druhou část, pro ty z vás, co tady budou. Ale pojďme teďka zkusit ještě to dotažení zase do toho, že pokud teďka jsme se hodně zabývali našima vlastníma emocema, to, jak my s nima nakládáme prostě obecně v životě, jak si jich všímáme. A teďka, když to převedeme trošku na ty děcka, tak si představte, že spoustu děcek od malých po velký mají problémy s nějakou emoční regulací, s tím, jak tedy ty svoje emoce regulujou. Jo? A jsou takové jakoby méně zralé způsoby emoční regulace, což je ruminace, to znamená, že u toho ulpívám. Jo? Nikdo mě nemá rád. Jo, ale ulpívám na tom. Nemůžu to pustit a říct, dobrý, jdu si hrát ven. Nejde to. Zůstanu v tom. Tak to ulpívání, že vlastně od toho nemůžu poodejít, tak to je nějaký způsob emoční, vlastně nezralý emoční regulace. Jo, že jsem v tom, dokud se něco nestane. Nebo naopak jakoby vyhýbání, že naopak jsou věci, kterým se vyhýbám. Že prostě nebudu mluvit o tom, co je pro mě teďka těžký. Jo? A nebudu se toho dotýkat, nebudu se na to dívat, rychle uteču pryč. Tak to je jako taky další nějaká jako nezralý způsob emoční regulace. Sebepoškozování. V podstatě veškeré způsoby sebepoškozování, už je to řezání nebo nějaké jako cokoliv, co si tady pod tím vlastně představíte, tak v podstatě spadá do ranku emoční regulace. Je to velmi funkční způsob emoční regulace. Když nevím, co se mi děje, mám divný tlak, nerozumím tomu, nikdo mi neřekl, co to je za emoci, že to je stud, že to je strach, tak já prostě potřebuji s tím něco dělat a když se říznu, když udělám něco fyzického, co mě bolí, tak konečně svět trošku dává smysl a ta pozornost se mi utkví na tohleto a ještě dostanu dávku nějakých endorfinů za odměnu, že mi vyteklo trochu krve. Jo? Je to velmi funkční způsob. A ještě se to může stát vlastně nějakým návykem, jo? Že tu svoji nervozitu, kterou dávám najevo tím, že zatínám čelisti, jo? To je můj způsob sebepoškozování. Kdybyste někdy viděli moje dásně zevnitř, tak byste si řekli, to je pěkně sebepoškozující chování. Je to moje způsob, jak reguluju nějakou svoji emoci. Jo? Zatínám čelist. Takže sebepoškozování spadá do ranku méně zralých způsobů emoční regulace. Různé závislosti jsou vlastně taky způsob, jak něco někde utlumit nebo tak. Impulzivní jednání zase u mladistvých velmi často je způsobem, jak se snaží regulovat své emoce. Jo? Nic, najednou pátek večer, já se potřebuji celý střískat a rozjet a udělám úplně šílenou věc nějakou, protože jsem přeplněný nějakýma emocema, mikroemocema, který jsem neřešil ve svém světě. Jo?
taky by to do toho spadalo. Jo? Ale samozřejmě jsou to jakoby věci, dobře, tak řezání je možná trošku vážnější. Ono to pak často to souvisí s tím, že to jsou nějaký naučený chování, že to jsou rituály, které prostě děláme. Protože emoce máme pořád a musíme je regulovat pořád. A jestli mám 1000krát za týden strach, tak holce musím naučit něco a potřebuji nějaký rituál, kterým ten strach zvládám. Jo? Tak, potom... Ano. Anorexie třeba, která je teď jako docela určitě by to byl taky by to byl způsob, jak reguluju nějaké svoje emoce. Spadlo by to do toho. Jo? Je to způsob sebepoškozování, přesně tak. Pak jsou takové jako zralejší způsoby, co s těma emocema dělám. Jo? Což je třeba, že to přijmu. Teď se zlobím, teď se stydím. Nebo že to nějakým způsobem přehodnotím. Že si řeknu, ta máma možná není tak hrozná, možná je to ještě nějak jinak všechno. Jo? Použiju rozum. A rozum nám pomáhá přehodnocovat situace tak, abychom na ně emočně tak nereagovali. Jo? A třeba, nebo nereagovali tak silně. Velmi dobrý způsob regulace je, že se od toho oddělím. Že, jo, tenhle člověk mi ubližuje, já si dám od něho trošku odstup. Super, to je skvělý pozorování, přesně tak. Často se někdo najde, kdo si toho všimne, to je přesně ono. Rozdíl je v tom, že vyhýbání je, že to jinak neumím a že vždycky u toho uhnu. Oddělení je, že šlapu na ten plyn pomalu a že prostě vím, že tady s tím člověkem si musím dát odstup, ale to neznamená, že se vyhýbám jiným lidem, nebo že se vyhýbám tomu o tom mluvit. Jo? Já o tom můžu mluvit, můžu na to myslet, když potřebuju, ale můžu se tomu člověku třeba vyhnout. Takže schopnost oddělení se je zralý způsob a je to ještě trošku něco jiného než vyhýbání. Nebo tu situaci nějak vyřeším. To je právě to, že využiju tu sílu emoce k tomu, abych udělal to, co je potřeba. Jo? Takže jestli mě stud vede k tomu, že se potřebuju navázat na někoho, tak tu situaci vyřeším tak, že se pomodlím, že si řeknu, jsem v pořádku, tak jak jsem, že zavolám někomu, řeknu, hele, tohle jsem udělal špatně, prosím tě, a on řekne, jo, já to chápu a už se nestydím. Jo? Vyřeším, to je právě to využití síly té emoce k tomu, abych udělal to, k čemu ta emoce, o čem mě ta emoce informovala. A to si ještě ukážeme pak, až pojedeme ty jednotlivé emoce. A poslední, jak se teda posouváme, jak pomáháme i dětskám se posouvat z těch méně zralých způsobů emoční regulace k těm zralejším. Naprosto zásadní, že potřebuji pomoc druhého člověka. Potřebuji vedle sebe druhýho, který jim řekne, ne, zkus místo řezání dělat 20 kliků. To je dost podobný. Nebo zkus si vzít hrst ledu do ruky, to bude taky nepříjemný, a nech ho rozstavit. Bude to bolet, bude to nepříjemný, ale nepoškodíš si tím tolik tu tkáň. To je fajn. Nebo aspoň jenom gumičku, budeš si cvrnkat gumičku. Bude to nepříjemný, ale nepoškodíš si tím tolik tu tkáň. Jenom trošku vychýlit. A to potřebují pomoc druhýho, protože jinak se za to stydějí. Potřebujou, nebo učí se to, i když se učí nachytávat sám sebe. Jo? Ten způsob od těch méně zralých k těm zralejším je, že já když si uvědomím, že zatínám čelist, tak to, že si to uvědomím, je vlastně nějaká, najednou mám možnost to udělat nějak jinak. Jo? Třeba, když vím, že jsem napjatý, zatínám čelist, tak se tak jako protáhnu, něco udělám dobrého pro své tělo, jo? A tím jsem zreguloval tu emoci. Do té doby jsem mi třeba 10 minut reguloval tím, že jsem zatínal čelist, ale teď jsem to udělal nějak jinak. Proč? Protože jsem si to uvědomil. Takže to uvědomování si. Proto jsem po vás chtěl, abyste si všimli, co se teďka ve vás děje. Protože to je naprosto zásadní. Proto. Porozumět těm emocím, proto zase o tom vykládáme, proto bych dětem pouštěl ty obrázky, aby se učili rozpoznat, kde tu emoci mám a co s tím je. A prostě, když tomu takhle rozumím, tak najednou vlastně už to nějak lépe zvládám. Ten posun je i po krůčkách a zase přes nějaké rituály. Protože jestli tady jsou rituály, nebo takhle, jestli já ty emoce potřebuju regulovat pravidelně, tak já potřebuju rituály na to. Jo? Jestli jsem člověk, který hřeší, tak já potřebuju mít rituál zpovědi, přijetí, odpuštění a to rituál na denní bázi v podstatě. Jo? Potřebuju denně řešit svoji vinu zralým způsobem. Musím na to mít rituál nějakou modlitbu, abych tuhle emoci řešil, ten svůj stud. Potřebuju jednou za čas, zase v nějakém rituálu, být ve společenství lidí, se kterýma jsem si blízko, abych reguloval nějakou svoji samotu.
Prostě velmi často jakoby nastavení nových rituálů pomáhá tomu, aby člověk opustil ty staré způsoby. Jo? I třeba závislosti, když si vezmu jako závislost na pornografii nebo tak vlastně zase ten posun může být nejenom jako tohle nesmíš dělat a už to nikdy nedělej, ale prostě pojď si dát do života nové věci, které ti budou dávat smysl, pojď tady dělat tyhle rituály, pojď tady být s těma lidma a najednou vlastně člověk zjistí, že ty nové rituály mu pomáhají regulovat ty emoce a najednou on už nepotřebuje nezralý mechanismy k regulaci svých vlastních emocí. No? Tak. Tam se zařadí teda návštěva psychologa, psychiatra. Úplně důle? Pomoc druhého k tomu, abych lépe reguloval svoje emoce. Tady, pomoc druhého. Tam bych to dal. To vyřeší naprosto všechno. To nevím. To nevím. Přátelé, za minutu končím, takže už není čas na žádné otázky. Děkuji vám, že jste tady byli se mnou, že jste neusnuli a těším se na ty, co tady ještě zůstanou na tu druhou část. Budeme nějak dál tohle ještě rozebírat a pokračovat. Děkuji.